Hokejový klub HC Spartak slaví 80 let od svého založení. Zástupci klubu se proto rozhodli výročí oslavit exhibičním utkáním, kde se hokejisté z Brodu setkali s legendami ze Zlína, které ve svém městě získali dva tituly. Jeden v roce 2004 a druhý v roce 2014. Pozvali jsme bývalé odchovance Uherského Brodu všech kategorií, hlavně ti jsou zdraví, co ještě můžou na tenhle vyjet, a pozvali jsme hráče, bývalé hráče Zlína a některé naše kamarády, kteří přijeli, vlastně Dušan Salfický z Pardubic nebo Jaroslav Bedná z Prahy, ale převážně to jsou kluci, co hráli ve Zlíně, Petr Čánek, Josef Štraub, Miroslav Vokál, Jaroslav Balaštík, Ondra Veselý, aby na někoho nezapomněl, ale je to tady tahle parta, co vyhráli vlastně dva tituly ve Zlíně v roce 2004 a 2014. Hosté Petr Čajánek i Jaroslav Balaštík jsou navíc bývalými hráči NHL. Ještě před začátkem utkání předali organizátoři cenu Václavu Gajdošovi za jeho dlouholeté působení v brodském hokejovém klubu. Samotný zápas slavnostně zahájil starosta města. Určitě se těšíme a doufám, že přijdou nějací lidi se podívat. Pro nás to ale bude spíš také trápení po tak dlouhé době na ledě. Ne, já se těším, že uvidím kluky a samozřejmě mám spíš respekt z toho, aby si člověk něco neudělal. Před zlínskými i brodskými legendami se na led dostali také mladší hokejisté, kteří se společně zahráli vlastní zápas. Pauzy mezi hlavním utkáním byly vyplněny například soutěží ve střelbě nebo krasobruslením. Výsledek zápasu nakonec skončil 8-5 pro zlínské hosty.